Bojíte se tmy? Nemusíte. Jen díky ní vidíme světlo. Záři. Jiskru. Záblesk. Všichni k životu potřebujeme světlo a jeho energii. Světlo je naděje. Světlo je nápad. Světlo je v každém z nás. Abychom se tmy přestali bát, musíme z ní nejdříve s odvahou vyjít. Věřme vědě. Věda je totiž světlo. Energie, která vyhání temnotu z mysli. Záře, která posouvá lidstvo dál. Nebojme se tmy. Věřme světlu. Nadační fond Neuron věří v sílu lidského poznání. Oceňuje excelentní vědce a inspiruje mladou generaci. Díky mecenášům vzdává hold těm, kteří mají odvahu měnit budoucnost.